Takže teď jedeme na skupčíku na výlet. Tady jsme zastavili, protože jsme si chtěli vyfotit ty krásné kravičky na té silnici. Je to úplně nádhera, jak oni tady prostě jsou, leží, pasou se, jsou úplně super. A tady jsme zastavili a takhle já koukám doleva. Já nevím, jestli to uvidíte, ale já jsem nikdy ohromnějšího pavouka neviděla. Takhle jako, no, neviděla prostě venku, že tam má natočenou pavučinu mezi dvouma stromama. Jestli to neuvidíte, tak to je škoda, protože ten je jako moje dlaň, ten je úplně velikánský. A musím říct, že tohle, kdybych někde potkala, jakože by třeba v pokoji někde byl, tak se zblázním. No je úplně šílený. Ale na tom, ale s něčím porovnáte. Prostě to je opravdu jako moje dlaň a je to teda strašný. Je to fakt strašný.